Pravidelně několikrát do týdne se ve zdejší hale schází sportovní klub Fit NK Aerobik Tachov. Do party vedené trenérkou Nikolou Kozákovou patří aktuálně téměř 20 děvčat, která se mají rozhodně čím pochlubit. Fit NK Tachov funguje ve své současné podobě zhruba rok. Většina dívek už se ale aerobiku věnuje podstatně déle. Nyní mezi sebe přibrali také úplně ty nejmenší. Jsme rozděleni do třech skupin. Ti nejmladší to jsou ti pětileté, jak jste viděli. Pak jsou ty starší trošku, těmi kolem 11. A ty nejstarší to je zhruba tak od těch 12, 13 do 15, 16. Od věku, ale i zkušeností se odvíjí také tréninkový program. Například nejmenší dívky trénují třikrát, naopak nejstarší třeba i pětkrát do týdne. Klub se věnuje jak aerobiku komerčnímu, tak sportovnímu. Komerčním aerobikem jsme tak způsobem začali, to byla taková jednodušší forma. A ten sportovní aerobik je forma těžší, což jsou tam prvky flexibility, variability, všechno, co jste viděli, statika, různé prvky, push-ups, což jsou kliky. A to už je náročnější forma a s tou začínáme i s těmi pětiletými dětmi. Činnost klubu ale není jen o poctivém trénování. Děvčata jezdí i po soutěžích, loňský rok byl prý v tomto směru poměrně vydařený. V závodech jednotlivců se tachovanky nejednou dostaly až do finálových bojů. Což je až třetí kolo, třeba z nějakých 50-60 lidí do nějakých 15, což je úzký výběr. Jsou tam i nějaká umístění, první, čtvrtá, především třetí místa teda. Nejvytíženější a také nejúspěšnější byla v souvislosti se závody sportovní dvojice Daniela Radikovská a Sabina Bučanová. Tak ty získali třikrát druhé místo a čtyřikrát první místo, a to v oblastních kolech, jako jsou regionální, třeba Liberec, Ústí nad Labem, Pardubice a podobně. A v tom hlavním finále celorepublikovém kole získali druhé místo celkově. Vypilovat sestavu do takové podoby, jakou jste viděli v krátké ukázce, trvá děvčatům třeba prý i celý rok. Na konci sezóny ve velkém finále určitých soutěžích je to úplně nejlepší a nejvypracovanější. A určitě nejtěžší je naučit se všechny prvky a pak choreografie a pospojovat to dohromady, to už není zase až taková práce. Novou sezónu zahájí klub už v polovině února, a to na soutěži Miss Sport Aerobic v Brně. Kde jsme loni vlastně taky získali skvělé umístění vlastně v naší kategorii juniorek. Jsme vlastně obsadili všechny první tři místa, takže určitě tam hodláme zahájit boj na první příčky letos. Tak jakožto trenér jim dávám velký naděje, ale může se pokazit všechno, může jim to nevít, může stát nějaký zranění, co se nám teda stalo teď den před natáčením, takže je to nevyzpytatelné. Už v úvodu zaznělo, že Fit NK Aerobik Tachov tvoří aktuálně zhruba 20 dívek. Další zájemkyně o tento sport jsou prý jen vítány. Samozřejmě jsme otevřeni úplně pro ty nejmenší i pro ty pokročilejší. I třeba co nikdy aerobik necvičili a jen třeba 15 let, tak to zkusit můžou. Více informací lze získat přímo na trénincích ve sportovní hale, které se konají v pondělí od 15 a ve středu a v pátek od 17 hodin. A kdyby popřípadně nemohl někdo v týdnu, tak v sobotu v Mrameništi od 8 do 10 hodin ráno.